Dnešní den, cimi 10, převozník, loďka a my nakládáme odpad. Vzpomínky, které se usadily jako havrani na našich receptorech, na našich neuronech, na našich cévách, v plicních sklípcích. Jsou to zapouzdřené, nedokončené emoce. Úplněk i dnešní majský den, cimi 10, přináší mnoho podnětů k tomu, abychom mohli zpracovat naše stará témata. První krok je vždycky připuštění, že to tak může být, že máme v sobě zapouzdřené emoce z dřívějších dob, které jsou zdrojem energie, které modifikují naše vnímání přítomných okamžiků. Toto uvědomění už umožní podvědomí a nadvědomí změnit neurohumorální řízení našeho těla a začít se na sebe a na prostředí a na vzájemné interakce dívat jinak. Odchod z našich stínů, uvědomění si myšlenky, umožní, že se zapouzdřená emoce rozpustí. My ji ještě vnímáme, ale ona už odchází.